Fotbal je pro mě vším. Když jsem byl malý, zdálo se mi v noci o tom, jak budu druhý den zase hrát. Od té doby se změnilo hodně, ale tohle ne. Těším se na každý zápas, na každý trénink, na každý kontakt s míčem. Chtěl bych se o ten pocit podělit i s těmi, kdo nikdy nedostali šanci ho zažít. Pomoci jim tak, jako fotbal pomohl mně. Umět využít každou svoji šanci.